děti, kteří přednedávnem začali chodit do školy, tak se setkávají samozřejmě s dopravou na každém kroku. A myslíme si, že tato akce, která přispěje k bezpečnosti dětí, kde se tady seznámí s celou řadou bezpečnostních prvků, od BESIPu, policie a podobně, může jenom přispět k této záležitosti. Společnost Leko podpořila akci tím, že věnovala nákup šunky v hodnotě 10 000 dětskému domovu Lety.